Že nám začíná nová divadelní sezóna a s tím i začátek divadelního předplatného pro podzim 2017. Správně. A ti, kteří si zakoupili nebo ještě zakoupí divadelní předplatné, zahrneme do losování o zajímavé ceny. Ví někdo o jaké? Že na prvním představení 50. 14.9. obdrží dva výherci tyto stejnojmenné knihy. Výborně. A co nás čeká v nejbližší době? To nám prozradí náš informační servis. Prvního 9. s tebou mi baví svět. V rámci letního festivalu vždy po 20. hodině v zahradě Domu kultury Akord promítání nejúspěšnější české komedie. 2.9. a G. Duchové. Další promítání v zahradě Domu kultury Akord, jednoho z nejoblíbenějších filmů mnoha generací. 5.9. Senior Club. Poučení a zábava pro seniory. Jako hosté zde vystoupí paskovské jiřinky a nebude chybět ani prodávání výrobků z medu. 12.9. Selfmade. V rámci projektu Studna se představí mladá hudební skupina se svojí vlastní autorskou tvorbou. 14.9. 50. v podání herců a Studio Rubín. 15.9. Tančírna. Večer pro milovníky společenského tance v hudební režii Vladimíra Koždoně. 16.9. Folklorní odpoledne s Burčákem. Příjemné odpoledne v zahradě Dom kultury Akord s doprovodným folklorním programem a s chutí Burčáku. A co je ještě důležité? Že 4.9. končí uzávěrka fotografické soutěže Fotofest 2017 s tématem humor ve fotografii. A co naše kurzy? Už se finišuje na dokončení rekonstrukce cvičebních sálů. A tak 18.9. budeme moci rozjet všechny pohybové kurzy od dětského aerobiku až po Pilates Mix, zdravé hubnutí, Lady Fit Club, Pilates zdravé pánevní dno, stop bříšku, relaxační yoga, Raja, královská yoga, relaxační cvičení a další. Dále máme pro vás připravené jazykové kurzy a to vám nabízíme angličtinu, italštinu a španělštinu. Z hudebních kurzů je to tradiční výuka na klavír a novinkou je hra na kytaru. Věřím, že nabídku ještě budeme rozšiřovat. A kde zmizel Michal? Michal si šel chystat kolo. Jo, kolo. Rozumím. Zatím to ještě není ono, ale do startu cyklosvětlušky mám ještě čas to zlepšit. Pokud se chcete zúčastnit, tak se musíte zaregistrovat. A s tím bych neotálel, protože prvních 100 má vstupenku na zápas HC Vítkovice zdarma. A nezapomeňte si vyzdobit své kolo 23. září. Startujeme! Jo, a málem bych zapomněl! www.cyklosvětluška.cz
Letos na cyklosvětlušce nás určitě bude víc než loni. Prosím, prosím, Honza se hlásí. Zapomněli jsme na něco? Já tady mám ještě odvolání. Já jsem tady spokojen, já se nepotřebuji odvolávat, ale Luperiádu, což je soutěž o vstupenky na představení, odvolání. Vítám vás u první poprázdninové Luperiády. O prázdninách jsme měli všechno zadarmo, takže nebylo o co soutěžit, žádné vstupenky k dispozici jsme neměli, ale teďka jdeme zase na podzim za peníze, takže máte možnost vyhrát nějakou tu vstupenku na některý z našich kulturních pořadů. A jako první tu máme představení Odvolání, které k nám přiveze 4. října divadlo Březnické. Hraje tam Filip Cíl, Miroslav Táborský, je to takové komorní drama, ale i s komickými prvky z prostředí kněžského semináře a je to o osobní odvaze každého z nás. A dvě vstupenky získáte, pokud ohodnete správnou odpověď. Soutěžní otázkou je, kdo je režisérem tohoto divadelního představení? Za A. Petr Zelenka, za B. Miroslav Táborský, za C. Jan Hřebejk. Správné odpovědi nám pište na e-mail soutěž@dk-akord.cz. My se budeme těšit, že těch odpovědí dojde hodně. Protože do toho klobouku se toho taky vejde, tak ať je z čeho losovat. Budeme se na vás těšit. Prázdniny končí, ale my začínáme.